přál, rád bych vám představil jednu novinku od Ibanez. Je to tenhle Fretwrap, který se používá především v zanutým bračcem na tlumení strun. Připravil jsem si pro vás dvě nahrávky, jedna bude bez Fretwrapu, druhá bude s Fretwrapem, aby byl slyšet rozdíl. Kytary nejsou nějak editovaný, aby to bylo poznat.